Čau lidi, dneska si společně opět po dlouhé době. EA Sports, it's in the game. To je game. Opět si zahrajeme EA Sports, to je game, a dokončíme si zápasy versus Attack. Prostě takový to, jak seš jenom na té druhé třetině. Teda, no, ve vápně jenom seš a útočíš. Takže jdeme play. Division Rivals. DC Attack. A můžeme hrát. Mě zajímá ten tým. 87. 95. Tam je trošku rozdíl, ale nevadí. Pás mi to. Na Megain. Pojď, střílej. Cože, kámo? Kámo, on už tak hnedka, kámo, skoruje. But let's go. Kámo, jak to? Kámo, ten týpek musí být cheater, kámo. Však se podívej, kámo. 2-1, kámo, tak se podívej na ten můj tým a pak na ten jeho. Logo. Nuno Mendes, pojď. Haaland, let's go. Dobře, pojď. Lorente. Pojď, škoda, kámo. Haaland. Haaland, pojď. Škoda, kámo, Haaland. Teda ne Haaland, McGinn. To nedal. Kámo, pojď, McGinn. Kámo, jak to, kámo, 4-2. Já si srandu. Kámo, týpek je cheater. Kámo, ještě v bráně máme, kámo, 97, rychle. Zola, kámo. Nejlepší hráč týmu. Let's go. Rychle, pojď. Střílejte, kámo, to ještě musíme stihnout. Pojď, Yes, rychle, ještě někdo střílejte. Potřebujeme dát gól. Střílej. Škoda. Tak, Megain, střílej. Yes. 6-4, kámo, zachránili jsme se. Takže do tady všechny dal gól. Takže to začal budou McGinn, Gerrard, Zola, Lorente. A tady u nich dal Vinicius, Eposise, Bernardo do Silva. OK. To jsem 8 univerzál tokenů. A mám tak. Kde je ten pas? Ten hvězdičkový pas. Tady start pas. $10 000 coin, super, kámo. Koulibaly, kámo. Počkejte lidi chvilku, jenom si tady musím přenastavit sluchátka. No, tak. Jo, tak dej mi ještě chvilku. Potřeboval jsem si dojít pro nabíječku na sluchátka, tak potřeboval jsem si dojít pro nabíječku na sluchátka a můžeme znova hrát. Podíváme se do stolu, jestli tady něco není. Kámo, za Mašerána, kámo. 15 000, kámo. Tak kámo, to se moc věříš. Podíváme se na ten tým. Máme
300, máme 2 rated hráče. To je tenhle Zola a Kalulu. Kaluš. Můžu ho nějak nekapnout? Asi ne. Takže koho má všechno? Více na lavice máme Salaha, Dembeleho a Kostu, Genzon Ferna. Protože mě zajímá ten Genzon Ferna. Jo, ten je z Portugalska. A Kosta, kde je Kosta? Ten je z Argentiny, ok. Nilsson, ten je z toho ze Švédska vlastně. Orban a Chylencen. Pokud je ten Rajčovič? Rajčovič je ze Srbska. Zkusíme dát ještě to 3-core treat. Ale jo, dáme zápas. Dáme zápas proti Bayernu. Zkusíme to. Přeci jenom. Tak kámo, útočíme, musíme útočit. Protože kámo, když dáme proti Bayernu gol, tak už potřebujeme jenom prostě to, pak už musíme jenom kámo, ne. Do háje. Kámo, co když dají gol, co když dá Bayern gol. Ne, co? Kámo, co to je? Že kámo nemůže dát 88 rated hráč 95 ratingovým golman, kámo, to je příšerný, kámo. GG, tak to jsme asi prohráli. Kámo, co je? Nebylo offside. Tak fakt, už ti gratuluju. No ať to Rajčovič, kámo, kopne někam do háje. Sprintujte pro ten balon. Protože kámo, Bayern Mnichov, kámo, absolutně nemůže mít v týmu. Nemůže mít tým 95, kámo, rated tým, když tam mají, kámo, asi 5 hráčů pod 90 rating, kámo, já tam nemám ani jednoho hráče pod 90 rating. A i přesto mi dají gól, kámo, tak co to je? Kámo, my máme vykopat. No, tak hodíme a kámo střílel. Kámo střílel, to někdo na bránu. Rychle, kámo. Rychle, McGinn. Yes. Aspoň musíme uhrát tu remízu. Tak kámo, hurá, tak defending dáme. McGinn, kámo. To když McGinn dá gól, ale kámo, Neuer. Já jsem střílel dřív. Upřímně. Kámo, ne. Hezky, kámo. Speeduj proto, speeduj. Ten balón. McGinn, kámo. McGinn je třeba jako docela mega dobrý. To není maximální rated hráč, ale jako je kámo docela dobrý.
Kámo, ne. Kámo, to ne. Ne. Nebyl. Přijedeme tomu. Jo, plus 3 minuty ještě, jo. Tak to máme šanci. Kámo, proč? Kámo, 86 kiných. Kámo, na full time. Teďka bude dalších 30 sekund extra time. A pak budou asi penalty. Protože tohle bychom ale mohli uhrát. Ten extra pol, ten prostě to prodloužení bychom mohli dohrát. McGinn, pojď. Škoda, kámo, crossbarek. Kámo, tak se už... Co to dělá týpek, kámo, proč je mimo čáru? Střílej. Škoda, kámo. Kámo, na Hurricane. Kámo, co to bylo? Proč to hodil na Kanea? Rychle, kámo. McGinn, pojď. McGinn, kámo, pojď, Haaland. Škoda, kámo, skoro gól. Tady, kámo, Neuer zalepil. Tak. Takový poločas v prodloužení, bych to tak nazval. Pojď, kámo. Pojď, střílejte někdo. Střílejte. Tak to asi, kámo, nebudeš úplně střílet. Takže, kámo, rychle. Takže Haaland má míč. Gerrard. Teďka nějaký Mastonio. Zola, kámo, ten je nejlepší hráč týmu. Ale, kámo, moc toho na hřišti nepředvede, kámo, nedotne se ani jednou balónu. Což je, kámo. Ne. No, penalty. Kterou jsme hnedka... Jo, trefili. Aha. Rajče. Škoda, kámo. Yes. Škoda. To dám někam semka. Plesknu to tam. Tak, kámo. Kámo, tak co to týpek udělal, kámo? Yes. Yes! Bayern nedal penaltu. Kámo, teďka máme šanci. Jestli nedáme, tak, kámo, pokračují dál penalty. Ale, kámo, jestli dáme, tak
tak prohrál. Yes! Dali jsme, kámo, jupi! Jupi, kámo. Yes, sir. Tak se mi to líbí. Let's go. A tak dáte mi tam tu divnou věc s těma, tak schválně lidi. Co padne? Uruguay. RM. Stojí, kámo. Bude zase nějaká 94 rated karta. 97. Náhodou to je docela dobrý. Nandes, kámo. To když nám zlepší tým. I když asi ne. Jo. Neměl náhodou 97 rated? Co to bylo, kámo? Kdo byl tady předtím? Tam byl Marcos Llorente. Kde teďka Marcos Llorente? Ten úplně, kámo, zmizel. Okay. Kámo, tohle je kapitán. Kámo, tohle nejde, aby byl kapitán. Mám tady na výběr. Já se asi nechám tenhle. Emoty si tady, kámo, udělá. Mám tady GG. Já tady mám GG, tak to ne. Tak to je špatné. Tak a tohle by bylo do toho videa všechno. Tak čau.